jízdenku mi zrovna teď sežral pes. Paní, jízdenku prosím. Tady nahoře. Je. Yeah. Pane. Manžel mě opustil, víte. Někdo mi vzal. Mládí. Peníze, děti, open car. A tamhle, co to je, mámo? To jsou právě ty hračeny na důchod. Podívej se dozadu. Tam je pan prezident. Takhle tamhle vzadu. Tak mě hnusná to pará. No, mě to líbí. Dobrý den. Jízdenky. My jsme si mysleli, že nepotřebujeme tady jízdenky, my jsme z ciziny. No, ne, tati, to není pravda, ty jsi říkal, že to za to nebudeš utrácet, že to je krány, že se radši koupíš basu piv za to. Ležová, já tě jednu řízu. Dítě, no, jak to znáte, jo. Ona je sama legrácka, od malička, opravdu to je, že jo, a to je po tátovi. Jo, to je tramvaj. Aha. Jo, tak já se omlouvám, já jsem chtěla jít pěšky. Jízdenky, prosím. A kam si jako mám tady dát? Tady. Tady. Co chceš? Tak přece nebudu platit za to, že jedu do práce. Jízdenku. Mladý muži. Nejdu ani jednu třetinu, vole. Yeah. Jsem tyko vyhrála, abys. Prvě za jízdenek. Tak nemůžu teď kojím, vidíte asi, ne? Jste spokojený teď? Nemám, no, prostě nemám. Ha, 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 prostě jste mě chytl, no, dobrý. Já? Česko utratila, už kolik to stojí, tuhle body face, co udržovat vůbec, co jako zák mluvíme. Je, ha, nebudete věřit, co se mi stalo, teď jsem jí odeslala tu jízdenku a vybil se mi telefon. Toho není backstage? Jízdenku? O, já jedu jenom jednu zastávku. Pak mám rodinu, víte? A Hradčany. Brácha. Jízdenky, prosím. Hele, Sujko! Jízdenku má moje dítě. A moje dítě... No teď tady někde bylo. Teď tady probíhlo, to nechápu, to muselo asi ven a někam pryč, nebo... No, to je hned? Nebylo to vaše dítě! Jo, to je tramvaj. Aha, já jsem chtěla jít pěšky. Klasická kráva. Veronika, vidíš? Taková ta frigida. Je ti na frigidu, vole. Tak, počkej. Ta nesouložila 4 roky. Mě se čumí.